Jára Cimrman, nepozvaný. Jako má meloun uvnitř sladkou dužinu, má český národ uměleckou družinu. Každým rokem o Vánocích, bez zloby a falše, scházejí se kumštýřové v bytě pana Alše. Pěkně vítám ženíšku v zasněženém kožíšku, co si dostal k Ježíšku. A to je pan Mařák, co budou pít, svařák. A vy, pane Slavíčku, já bych si dal kávičku. Někdo zvoní, mistře Alši, přicházejí asi další. To je sochař Láďa Šaloun, už si otesal ten valoun. Ano, byl to strašný kus, bude z toho asi hus. Kdo to buchá? To je mucha. A v podpaždí nese si srolovanou secesi. A ten z pentlí u krku, to je Joža Úprků. Chytu si, i ty tu si. Pijí mistři na své zdraví, šampaňské a to je baví. Hinajs křičí z balkónu, viděli jste oponu? Kdo stojí venku, i když mráz tam zebe? Koho to nevzali mezi sebe? Smích padá z oken do noci jak mana na tenký zimníček Járy Cimrmana.